Takže ahoj, já vás vítám už u 10. speciálního dílu rozhovoru od kluků z dílny. Tentokrát se budeme bavit o testování závodních aut. Nejedná se o testování závodního auta na uzavřené trati, ale je to vlastně taková STK závodních aut, tak se vám to budu snažit přiblížit. Je to docela teďkon jakoby žavý téma, protože minulý víkend vlastně probíhalo testování v Praze, tento víkend vlastně probíhalo testování ve Zlíně. Jak to vlastně probíhá? Závodní auta vlastně přijedou na vleku klasicky, to testování vlastně je na jeden čas, prostě tam můžete mít historický auta, VRCčka až po R5ky. Když přijedou ty týmy prostě na místo, složí auta z vleku a první co, tak se změří hluk. Ten hluk musí odpovídat taky určitým prostě decibelům, určitýmu nějakému předpisu. Takže prostě tam to není jakoby jednoduchý, samozřejmě oproti sériovým autům jsou tam nějaký úlevy. Probíhá to prostě většinou začátkem března, takže kolikrát prostě jsme tam byli na testování a byl takovýhle maras, takhle prostě jakoby sněžilo. Já vám to řeknu postaru, když jsem to jakoby zažil já. Možná, že dneska ten postup je tam jakoby malinko jiný, ale vlastně nic to nevadí, protože ve finále je to pořád to samý. Takže jak jsem říkal, první se tam měří hluk. Potom závodní auta vlastně přejedou na klasickou linku, kde těm autům změří emise. Zase opět jsou tam jakoby nějaký úlevy oproti sériovým autům, ale zase všechno prostě podléhá nějakému předpisu, takže prostě ty parametry jsou nastavený pro každýho stejně. Pak vlastně ty závodní auta projedou klasickou linku STK, kde vlastně přes brzdový válce, že jo, nebo přes válce, na kterých se prostě měří brzdy, přes ty desky, kde vám prostě zkouší jakoby vůle v tom kanálu, že jo, normálně jsou, takže světla, že jo, zkoušej. Takže to je klasická linka STK, jako kdybyste tam přijeli normálně s klasickým prostě autem. Platí tam stejný předpisy, stejný pravidla, jak můžete slyšet. Tak vlastně na žádný STK se nesmí natáčet, takže to platí i tady, nějaká fotka prostě udělat jde, ale videa prostě se jim nelíbí. Poslední a vlastně to, co vy neznáte jako z klasický STK, tak je to, že ty závodní auta tu linku projedou ještě vlastně jednou, kde sedí ty technický komisaři z toho autoklubu a vlastně kontrolují to auto podle homologačního listu, jestli tam všechno vlastně odpovídá homologaci, kontrolují platní homologace na sedečkách, na pásech a tak dále. Takže to bylo takový dnešní rychlý video na aktuální téma, který teď probíhá. Mějte se hezky, díky za přízeň a u nějakého dalšího videa. Ahoj.